Ahoj, autíčka. Čekáte, až vás Lily odveze do školy. Lily se musela spozdit kvůli tomu dešti. Na silnicích je nebezpečno. Čas vyrazit do školy, autíčka. Opatrně, Lily. Cesty jsou mokré a kluzké. Měla bys zpomalit. Ale autíčka si to užívají. Je to jako na kolotočích. Ale ne, pozor na tu kaluš, Lily. Ach jo, Lily má zaseknuté kolo mezi kameny. Nedostane se ven? To je super nákladák. Pomoc. Lily potřebuje pomoc s vyproštěním kola. Je čas na přeměnu. Lechtající nákladák. Super nápad. Aha, ty se snažíš Lily vytáhnout těmi pažemi ven. Do toho. Zaber ještě trochu. Ale ne, Lily píchla. Budeš se muset snažit ještě víc. Zvládneš to. Opatrně, super nákladňáku. Ať tě ty kameny nezasáhnou. Tohle je moc nebezpečné. Budeš muset vymyslet něco jiného. Je to nebezpečná situace. Musíme rychle dostat ven autíčka. Pojďte ven, autíčka. Všechno je v pořádku. To zvládneš, Barry. Ale ne, Sunny. Musíš se odsud rychle dostat. Jupí, autíčka jsou v bezpečí. Ale co Lily? Bez autíček je Lily lehčí. Pojďme jí dostat ven. Lily má konečně volná kola. Ale počkat, co pak to bylo? Tunel se řídí k zemi. Opatrně, Lily. Ale ne, Lily teď uvěznily kameny přímo v tunelu. Dokážeš jí dostat ven, super nákladňáku? Nefunguje to. Co teď? Jasně. Můžeš použít SN 3000. No jasně, super rypadlo by mělo zafungovat. A tady je Lily. Vydrž, super nákladák se k tobě hned dostane. Aha, vypadá to, že tě něco napadlo. Ty chceš protlačit Lily dírou ve zdi? Lily je volná. Ale nemůže teď odvést autíčka. Jak se dostanou do školy? Ahoj, Jenny. Tady máš autíčka. A jsou v naprostém pořádku.